Výkres můžeme vytvořit, když máme vyřešený model. 2D výkres se z modelu vytvoří, protože data modelu a výkresu jsou spolu propojená. Každá změna modelu se projeví změnou na výkrese. Pro snadnou tvorbu výkresů jsou pro vás předem vytvořené školní šablony jednotlivých formátů. Z připraveného modelu vytvoříme výkres pomocí soubor Vytvořit výkres z dílu. Otevře se dialogové okno pro nový dokument SolidWorks. Z nabídky vybereme záložku Pop-out, kde jsou uložené školní šablony a zvolíme si potřebný formát. Potvrdíme. Otevře se výkres s nárysem dané součásti. Je dobré před pokračováním výkres uložit, nejlépe pod stejným názvem, jako má model. Pohledu můžeme posouvat, aby umístění do formátu výkresu odpovídalo normě a bylo i estetické. Vidíme, že součást je příliš dlouhá, můžeme ji tedy přerušit. Součást se zobrazí ve zkráceném provedení, ale referenční kóty se nemění. V menu Vložit vybereme pohled výkresu Přerušení. Přečteme si žlutý vzkaz, abychom vybrali pohled. Vybereme styl čáry přerušení, malý klikatý řez a ukážeme okno pohledu a už můžeme vkládat čáry přerušení. Vzdálenost mezi čárami udává velikost přerušení. Čáru přerušení lze kdykoliv posunout a zobrazení vylepšovat. Potvrdíme a z daného pohledu si vytvoříme řez pro zobrazení otvorů. Z menu Vložit vybereme pohled výkresu Řez. Podle žluté nápovědy narýsujeme čáru do míst, kde chceme vytvořit řez. Krajní body čáry jsou body umístění jmenovek řezu. Tady musí přesahovat obrys součásti. Obraz řezu umístíme na výkres. Pro zobrazení otvoru ve větším měřítku použijeme příkaz z menu Vložit, pohled výkresu Detail. Naskicujeme kružnici kolem vybrané oblasti a ta se nám zvětší dvakrát. Tažením myši umístíme detail do výkresu. V manažeru vlastností detailu můžeme změnit název detailu nebo jeho měřítko. Jednotlivé pohledy rozmístíme do formátu. Doplníme osy otvorů. Doplníme potřebné kóty, které můžeme v manažeru vlastností upravovat vlastními poznámkami. Přidáme značky pro opracování z nabídky Popis, značka opracování povrchu. Pomocí manažeru vlastností vybereme typ značky, zadáme příslušné hodnoty a můžeme značku umístit. Ještě přidáme značku pro neobrobený povrch a doplňkové opracování vložíme do závorky, kterou vytvoříme pomocí příkazu poznámka.